Obklopen reprezentanty, začínám natáčet fotbalové utkání FK Pardubice, SK Slavia Praha. Tak se napij aspoň na to naše kamarádství, když už nepiješ z rozumu. Buchty dojeli, takže byli v Českém Budějovicu. Já v Praze říkám, ono to jde od západu, od Plzně, víš? Já jsem v Praze, když jsem se zvolil, tak to bylo hrozný, co tam bylo za slejvák. Počkej, teď jsem tady poslouchal. Ne, že tam lilo hodně, jako, když jsem vysazoval den a ráno. Ne? To oni jdou taky, z Pardubic, sama doma. Já to jsem neviděl. Jo, ten na té ten bude běhat, až mu budou vlát vlasy. Čas nemáme, ne? Čas nemáme. Jo, je. Ale si pojere nevím. Já jsem to časí patří hodně. Mě hromada poskupu. První balón hned na bílý hod. Tak je vole jedno. Ale to už zatvá. Pojď. To je střela. No já přemýšlím právě. Tuk, tuk. Běžme ti to až kouzně. To vypadá na horku. Sparta s nima hrála 1-0. Výborně. Sparta s nima hrála 1-0. Ještě. Pána, chystej si to. Juju. Jo, tohle mi ne. Mama, vole, no, tak to, no. Ale to je první 8 minut, to je taková doba hájení, tak to je těm takovým. A tak viděl jsi to včera? Viděl jsi včera toho stýpli s ním? Skoro to byl Kolář, ne? 100 metrů. A ten byl jenom to stýpli. To je ono, Niky, to je ono. Takhle. Sparta s nima hrála 1-0, takže to nebude. Pozor, oni jsou nepříjemní, no, jako prase. A nás porazili, že? No, vlastně. Dáme vole dva góly, nebo bude tři. Ajde!
Je to tak. Jo, takhle. Ještě makej! Ježiš, tady je to nový výsledný. No, tady myslím zrovna. A ono nějak má rád ten trenér, jak on mě zve na toho kluka. Ty tak kluku začnu. Ty vole! Ale to je jako dej mu kartu! Dej mu kartu! Nedá, vole. Nic, kurva. Za co jí chceš dát? To nechápu, tohle to, ty vole. Posev, ty vole. Za co jí dáš? Jo, tohle úplně nenávidím. Já potom kovaříku tam dvakrát narval odskočí do rejstrovou vzduchu. Co to je za balón, ty vole, co je na tom? Thank you.
No pojď. Ty vole. No voko. Ty vole, ty jsou. A pojď, pojď tam. To je pomalý, ale... Málo. Dobře, tam. Ještě tam zabijte. Dobré. Zanes mi to prosím tě do auta, ten dešník, mě to tady leží úplně zbytečně. Ne. Bum, bum, nečekej na nic. To je ono, to je ono. Přeruš to. Výborně. A pojď a zaber dopředu, se rozběhni konečně. Dobře. Nebyl! Co to máváš? Čárovej. Náckou nebo s jinýma, vole, furt máváte stejně, ty vole. Praporek nahoře. Oším. A to neudělá. Tady nejsme v Příbrami. Tady to nemáte zapotřebí, ty vole. Když to je taky odpoje. Proč to? Čo je nádherně, víc.
ještě zase, vole, ten start, že ty mi se probereš, ty vole, tam, vole. Ten už vidím, že se rozbíhá k nákupu. Jeb ho, ty vole. Už to ne. Pojď, Tony, už je to blíž. Pojď, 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 pojď tam, Golman, ty vole. Ještě, hled. Ale drží. Už, Fildo. Dobře. Už. Pojď, pojď, čupni to zprvní. Dobře, dobře, dobře. Na každýho trošku jiný měřítko, vole. Jo? Tady prostě musíš, vole. No. Dobře, to. Pojď, jemu to, jemu to. Tak ho tě, ale vyhraju dobře. Ale jo, škoda, že to dávět, ale to tam tu dorážku, to je škoda. Ani by třeba víš, kolik nepůsobili. Vyhraju dobře, no, snaží se tady do spodku. Ale fakt. Zase to trvá. Sudí, ty vole, o čeho tam je, ty vole. Ještě. Vrať mu to. Ty vole, škoda. Ten důvod. Pojď, Tony, pojď, Tony! Hej, ty jsi zmetek, ty vole. Ječko, ty vole. Ale já, co za to Rumana? Hej, a sudí, ty jsi neviděl tady ten roh? Kde stojí ty hráči? Já bych jen nevěděl. Pro sebe. Stále. O, možná, ale... 16, jo, to byla. Pojď, pojď tam. Teď byl, teď byl. No, ještě Tony. Ne. Hej, vole, Tony. Ne. Pojď, Alexi. To je špatně. To přijde. No, no, asi, asi. Teď to má správně, tak od teďka už to mávej správně, jo? Radši už nic nemávej, jo? A jenom tady běhne. Teď se soustředí na to, jak jsi to udělal. Jak jsi to udělal, dobře. Vole, to jsme dopadli, vole, že ještě budeme chválit Čárovýho, že mávlo v sále, vole. Ta 12 to nosil nej na balonu jak prase, to je vlastně dobrá hra. Hmm.
Dobře. Obrázky. Podívej se, kde je golman. Podívej se, kde je golman. Ale dobře. Musíš by se dostat před něj. Už dane. Před něj. Offside, ne? Nevadí. To je ten vás mluv. Jdeš úplně na, ale když to bylo mokré. Pozdě, tam se ještě pro. Jeden dáš, že ten potřebovat, že vždycky to jeho trávu. Dostal, no, ale protože, vole, má timing, vole, úplně na piču, tak dostal dozad, vole. Dobře ti tá, kurva. Ježišo, ne. My jsme málo důrazní. Ano. No. No, to ti dám. Dobře. Ano. No. To je v pohodě, já tam budu až 10. Že tam budu, no nebo půl desátá. Dobře. To je mod. Ano. Chodíš, pošlu. Ty vole. Už ho sklidni tu dvanáctku, dej mu prášek a... Ale tu na vole. Ty se kaut ty vole od první minuty to bylo. Ty já to mám. Bum. Pečky, vole, nemůžeš takhle zvednout tu nohu, ty vole.
Zkus to, nachystej si to. Škoda. Po zemi. Nemáme ty hlavy, hoši, vole. Všiml jsem si jedný zajímavý věci, matka. To jsem si včera všiml, ty vole. A pál! Pojď tam. To nemohu pustit. Dobře. Pojď. Škoda. Pojď, je nás tady dost. A je tam kolmicu. A to se musí sáhnout. Pojď, máš to otevřený. Máš prostor. Doplňte toho záloha. To je přihrávka na 6 metrů. Dobře. Pro sebe. Škoda. Pojď. No, dostaň se. Tony, pojď mu pomoct.
Pečky! Velice rozlídní. Sam! Jaj, škoda. To je ono, pečky. A pojď znovu. Furt. No, to je strašný. Ježiš, to je zima, ty. Přece stůl. Včera horko, vej. Včera opalovali, vej. Dobře. Přece si nebo po tím růmu. To buďta je. Dobrý. Už nebudou, ty už se nebudou, vole. Ty už nikam nebudou lepší. Pojďte, vole. Ty už tam vyzvíkal fas s tímto, s vápnem, budou tam stavět. Budou stavět, vole, na autobus, vole, brány a pojďte, věď si, vole. Tam už, vole, kolem vápna zasadili kopřivy, vole. Stromy ty kopole, ty do toho rostou. Ne, já jim věřím, uvidíš. Pojď, Honzo, zatáhni to tam. Hej! To písni! Co to je? Vole, mávny, pojď tam. To mě je šábe, obě to si zajistotě. No, tam trhnou na druhou dolů. Že to je na druhou dolů. Husu. Teď, centr, pojď, Honzo. Ty jo, škoda. Pojď. Už naprostředek odej. Jo? Jo. Maší to. Odsáď, pojď. První kilo,
Pojď tam. Co to furt děláš, ty vole? Co to je za auto? Pojď to jim. Takovýhle balení, ty vole. Pojď tam. Ty vole. No. A pojďte, pojďte. Jdeme. Dívej, vole, tam máš, vole, 11 lidí, 10 lidí pod balonem, to je, jo. Musím si to dát napravo. Dobře. Ale dej to! Jo! Jak se nechtějí položit. Prdel, jaký dobrý ten. Pěkně si to zpracoval. No právě. Dáme gola, ty vole, oni se do vpředu dáme. Alexi, ale potřebujeme přitvrdit trošku, jo? Ty vole, viděl jsi, jak jsi tu byl, ty vole? No, my ale nepotřebujeme to dostat gola. Výborně. Výborně, výborně. Pozor. Pojď, pojď, Bukvič. Je zase zatáhl. A už mu tady tady doplivá. To je on. Pojď, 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 pojď dovnitř. Pojď před něho. Jo! Hejme, hejme! A pojďme! Pojďme, Slávě! Krásně to nedali. No, to řeknu. Jo, jdeme, jdeme! Říkám, ale prostě ne, nehrajeme v záloze, takhle jsme hajzli, takže tohle je. Tak, dobře. Pojď proti, hele. Pojď o nic, vole. Škoda, škoda. Otoč se, otoč se. Tak. Ale to je sekurita. Ano. Pojď. No, je, ten poklepá, vole, zdrhuje. To je na remizu, vole, to...
to je špatně hra. To se reagoval na své. Zavři to tam. Výborně. Dobře, Bobby! Balóny, vole, tak to jsou tak strašně těžký balóny, vole. Proč to nehodíš, vole, tomu Alexovi, kurva? To musíš hodit, vole, na buchtu takový těžký balón, to vole. Dobře, dobře, Bobby! To je jako... Ta dvanáctka opravdu to hraje, vole, tak jak to má hrát. No. Tam je prostě... Hej! Dostaňte tam zpátky. Ještě hlavně jde to. Tady! Couvej, Tony. Krása. Pojďme! Pojď, Alexi, chtěj balón, Alexi. Pojď mu pomoct. Uklidíme, protože měl hráč, tam je. A jedem. Sefaulo, vole, jebo. Hej, vole! Tu čekáš. Kurva, pískaj normálně už! Opito! On co furt čeká, vole? Poši, vole, diskutujme, ale až dáme ještě jeden gól, ty vole. Pojďme, Slávie, pojďte! Dáme góla! A půjde to! Přijde! Pojďte, Oši! Ale nemůžeme jenom přijímat ty rány! Pojďte! Pojďme! Se nedív, že ti nadávaj, za to můžeš ty! Hej, hulo! Rozhodčí, ty seš ale Renault! Jo! To pustíš do tohohle, ty! Se ti to vymklo z rukou, Maďko! Šašku! Ale žádný z prostých výrazí, vole. 5 minut slávy, ne? Ne, že seš Francouz, to jsme nemysleli. Zas ho drží, vole, nevidíš? Loket, vole, v ksichtu. Pojď, Buchtíš. Už. Díle, 11 lidí, vole, pod balonem. Sám se, jeď se potoč, kam s ním jdeš s tím balonem, kurva. Dobrý, pískni faul. Čukni se, tak. Pojďme. Proč nevědeš? Tak Dan vyjede. Rečepu. Ajcem. Alexi, pojď. Čukni. Jo! Tak to je špica. Doplňte to! Dobře, já jsem jim volal. Vole, krejdlíc. Vole, ty tam musíš jít do hlavy. Pojď, Alexi! Bez falu. Ještě náš.
Dobře, Bobe! Dobře, Bobe, pojď ven! Ještě, no je to směl vyvěst. To má. Dej mu to hned! Mladí! A pojď, Vejvý, zabal to tam do toho vápna. Dá. Vedí, to mi hlavu! Ne, škoda. To trvá, vole. Jo! Deska! Hej! Dobře, ty vole. Jen už je potom. Dorážíme. Takhle, no já, chlapi, tady si to můžeme říct, já bych to dal třeba. Já taky, ty. Co to bylo, kurva? To je možná horší, jak ti Davida Šance, ty vole. Počkej v autě, ty vole. Ne, podle mě tady vyleze z kabiny do večera, ty vole. Ty víša. Dělej tam pořádek! Oši hodiny klavíru, ty vole. Tréninky a takovýhle monstrum, vole. Vychováš, vole. Taky víš co? Já to vím, vole. Dobře, Dané! Čistě, buchtičku, tak, to je ono. A pojď si to vyvíst. Dobře, pojďte. Zaber! To je špatně, vole. Dobře, golman to dáme. To kola. Už to dávej. Dobře, Alexi. Ještě, dobře. Škoda. Teď dáme gol. Škoda. Jo, už jsem se lehl. To mě řekni, vole, proč to nešel kopat Buchta, vole? Kdyby to nedal Buchta, já bych měl mnohem lepší pocit, než mám teď. Jo? Pojď tam. Pojď, Roman, tam zaváhal, škoda. No! Kam až jdeme, ty vole? Dobrý. Pojďte! To přijde! Nechytne všecko, ty vole. To není možné, ty vole. Jde mu to! Dobře, vole. Mm.
Ale hoši by to se dalo. Golman, vole, něco ven, ale vybíhal si a... Sám seš. Ještě Honzo. Nežaluj. Dobře. Hraj. Tak, dejte si to. Vyvaz. Co oni hrají na tři beky, ty vole. Pojďte, nezadrží. Rohy. Ale to je dobrý 20. Tam by bude vydáme, ale ten jeden gol. Protože čím víc se to bude blížit, tak tím víc, vole, budou betonovat a tím to bude. Hej! Co to bylo? Tady dopředu, tak, vytáhnu. Přední. Pojď, zkus to. Tady jsme tam ve třech lidech. Víš, co je to bylo? Tony Husa posune na tři beky a dopředu. Oni se hrál díl na ty tři beky. Kdo to tam jde, vole? Jo, ne Stropek, já myslím, že jsem rád byl celý, tak počkej, tak to je... Tak ne, tak to... O čem se zmínil? Ty vole, prohraj to tam. Pojď, tak dobrý. Tak. Pojď tam. Škoda. Myslím si, že to šlo víc do strany. Ne, až tak dobrý mě bylo. Tropy, vole, to je málo výrazně. No, teď. Ty vole, dívej, co tam vyvádí. Je ono, Krejlis! To mělo být ale od začátku. Pojď zpátky, neřeš to, Dane, už to sklidni to. Dane, sklidni to. A pojď. Máš tam Husa!
Dělej. Hrajem! To je ono! Ťukni mu to! Škoda. Dobře, ale pojďte. Golman. Dobře. A pojď, buď ti sám to. Podrž si to, ty vole. Čo, ale teď ti čtyři budou chybět vzadu, vole. Tak. No, sečuko. Tak, lidi, sklidni. Pojď mu. Počkej si na něj. Pojď, bude to mít těžký. To neuhrajou tady, to neuhrajou. Dobře, pojď. Pojďme Slavie! Zkuste si hodit do nohy ten balón, hoši. Výborně, Bobe, výborně. Jeb ho přes nohy, ty vole. Ty jo, co tam nalezíš bílý, ty vole. To je maso, ty vole. Sam! Zpátky, pojď k němu. Vidíš, vole, čo, ten nespracuje balón, nic. Pojďte, rád. To je byl tvrdý, vole. Nic, vole. Ty vole. Ale je dobré, já odmávím celou dobu. Není na toho znervozní. Ona nespracuje, no. Diváci jsou stejně na těch. No! Hedí! Ještě to tam! Popsaj. Pojď zpátky, pojďte! Skočí ti to. Máme. Pod sebe. Tam máš na vápně. Tak. Pojď, těžký to bude mít, ano. Máme! Foul! Offside.
vole. Ne, on má asi trest. Aha. Obci, vole, na křívka. Ale přestaň si to narážet o ty bílý. Dobře, pojď, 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 dej to, dej to. To prděle. To se nedalo nic dělat, to se nedá nic dělat. Dobře uhraný, dobře uhraný, suku. Pusť si to a pojď. Hoši, pojďte hrát! Pojďte hrát! Neřešte to! Pojďte! Nám se to neudrazí, ty vole, ten bal. Klidu, klidu, to sehrejte, tak! Pojď, jeden na jednoho a pošli tam centra. Dobrý! Jo! To je ono! A dejte jí bůra ještě! Zase, jo?
Počkej si na to, počkej si na to. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, pojď tam. Vole, rvi se, vole. Pojď, Suky, zkus to vrátit, zkus to vrátit, Suky. Dej ono. Dobře. Ty hoko. Ještě je to. Ještě jeden, Pardubice! Dobře, krásně, Dane, krásně jsi to chytil! Poleš, poleš! Ale Giri, si tam sám, ty vole. Pojď, dostaň se před mě. Počkej! Klouž je sám, ty vole. Tam to vrátil, co to je? Jo, asi offside. No počkej, ale offside, vole, nebyl tady. Já to tak... Kam letíš? Asi, to jsou problémy. Když tady něco vyřídí. Jdi tam, golman! Golman, běž tam, Vápra! Pojď dopředu, golman! Pojď do Vápra! Pojď, golman, pojď do Vápra! Pojď! Neposlouchej ho! Jdi tam! To víš, já! Pojď! Vem to na sebe! Vem to na sebe! Tak, hoši, a dva dopředu černí. Dva černí dopředu. To je trenér, chyda. Že razí, razí je balší, vole. Nelítejte, nelítejte, hoši. Vysral se na trenéra poslední. Vysral se na, vysral se. A může, vole, pičo mě vyhecoval na tribunál. Mě všichni říkali, ale tak. Pomoc, tak, najdi tam toho buchtu. Ty vole. Protože to je překombinovaný tohle, vole. Ale pojďte zpátky! Škoda, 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 škoda. Pojď, Niky, pojď, Niky, ještě to zkus. To je dobrá práce. Takhle to má být. Rozhodčí, už je 90. Pořádně. Tlač, tlač tam není. Dej gol, dej gol. Vyhraj to. Miro, vyhraj to. To je úplně vysílení. Ale Miro, tohle tady musíš vyhrát. Pojď tady! Všichni jsme na něho, vole, tady zapomněli maličko. Offside! Pěkně, Dané!